Dámy a pánové, už jsme tady měli Michaela Myerse, Halloween a teď tady máme Leatherface, Texaský masakr motorovou pilou. Opět je tady dalším Kim Magurem vytvořené demo. Nacházíme se v Texasu, kde jinde roku 1973, takže se podíváme mezi buranstvo, osamělá dáma, nefunkční auto, klišé začátek každého 70kového či 80kového hororu a nebo nekvalitního pornosnímku. Nevím, na koho čeká, asi na Ježíša, až se objeví z nebes a opraví to, nebo nevím? Nebo čeká, až nějaký dědek vyleze z tohohle domu? Já nevím, pohledem teda nikoho nezavoláš. Doporučil bych nikoho zavolat. Ale už je tady znepokojivá hudbička, kterou byste možná slyšeli, kdybych do toho pořád nekecal, ale mě nezastavíte, vy vopičáci. Jo, počkat, takže ona vyslala, ano, svého muže, aby asi šel najít nějaké maso, protože má hlad. Leatherface, stín masakru od Tobyho Hoopera, který nás bohužel už opustil, dámy a pánové, taktéž třeba se režisér Poltergeista, ne Jägermeistera, ale Poltergeistera. Výborný film, hlavně ten první už samozřejmě vzniklo milion pokračování či remakeů, ale opravdu stojí za to původní filmeček od Tobyho Hoopera. Já nevím, jestli se opravdu tady někdo vkradl, protože potřebujeme najít telefon či výpomoc, ale doufám, že se mu teda tenhle ten trespassing, tohleto vniknutí na cizí pozemek, pekelně nevyplatí a pekelně se mu to vrátí. Já nevím, zvenku to vypadalo jako chatka pro nějaký pohodový seniory, kteří chtějí jenom v pohodě dožít někde na vesničce, ale místo toho jsme tady na skurvených krvavých jatkách do prdele. Možná tady mají zásoby. Možná seniori mají akorát pořádné zásoby, aby nemuseli chodit nakupovat. Tak, tady už máme pilu. Nevím, no, normální člověk si seká masíčko nějakým tím nožíkem, ale tady prostě, když dělají vepřovou kýtu, tak používají motorovou pilu asi. Už je tady. Do prde... A počkat, my hrajeme za něj? My najednou hrajeme za něj, tak to moment, tak to je avšak novinka. Počkat, kam jako mohl utéct ten týpek? Počkat, tady jsem byl já. Odsud jsem, počkat, nemohl jít tady, jak by se tam dostal, to by musel přeze mě proběhnout, pro boha. Takže on nemohl utéct žádným jiným směrem, tak to je avšak novinka, jeho musím zabít, dokud neuteče. Ale tady taky ne, počkat, já si asi musím vzít tu pilu prvně, to bude rozumnější, že ano? Nemůžu to udělat. Tam nemohl nikam utéct, počkej, já jsem z toho blázen, já jsem vyšel odtud a tudy přece utéct. Jak to, že tady najednou je a proč čeká a zase běží jak přiteplený, stejně jako ta ženská namachrovaná v Halloweenu. Já nevím, on si se mě dělá prdel kým svým. Já jsem viděl v Modré ústřici takhle tančit chlapy, ale... Počkej, on utekl. A teď jsem velice nasraný, ale já vůbec nevím, jak jsem ho měl zabít. Ho nešlo do... Počkat, když už jsem ho dohnal, tak ten týpek prostě se netrefil. Ale podívejte se, já jsem od tam... Dívejte se ještě jednou, já jsem vstoupil tudy. Ještě jednou se na to... Ještě jednou se podíváme na analýzu. Já jsem vstoupil tudy. Blokoval jsem ten vstup. A on běží druhým směrem. Ale najednou se vedle mě ty dveře otevřou. Najednou se vedle mě ty dveře otevřou. Kýma to jsem přišel, takže to nechápu trošku, ale dobře. Mám ho zabít teda. Já musím být hodně blízko jako třeba z takhle a jebnout ho. A je to jednoduché naprosto. A teď doufám,
půjde ta žena dovnitř hledat svýho manžílka, ale to byl pěkný přechod, že najednou si mysleli jste si, že budete utíkat, ale přitom go back and take the chainsaw. Když neumíte anglicky a jste úplný niemand, tak to v překladu znamená běžte zpět a běžte pro a vemte si motorovou pilu. Nemáte zač, já jsem vystudovaný Englishman, takže já vám všechno přeložím, co chcete. Takže tady zase půjdeme, počkat, tak daleko jsem neběžel zase, nebo ne? Počkat, já jsem si to obešel akorát, dokola. Tady se mění prostředí jako v Layers of Fear, teda musím říci. Tady, dobře, tady je odbočka. Tady máme zásoby masa. Kurva, to je do konce života nám vystačí tady to vepřové. No dobře, trpí trošku migrénama. Tady padl Leatherface. Mě by taky, ano, bolela hlava, kdyby neustále někdo si jako bez dovolení šel, tak si jen tak nakráčel do mého domu. Ta motorová pila už s ním mluví. To je schopnost, kterou mají dřevorubci, že dokážou mluvit, komunikovat telepaticky se svou motorovou pilou. Jo, telepaticky vždycky těm dřevorubcům říká, kolik kubíků dřeva je potřeba dnes, kurva, pokácet. Dobře, už je to Leatherface, jak má být i v Dead by Daylight ho máme přesně takhle, že ano. S motorovou pilou hezky, ale v Dead by Daylight je to jeden z nejhorších killerů, je úplně k ničemu. No, uvidíme, teď asi budeme hrát za tu ženu. Počkat, teď... Ano, teď už tady akorát mluví policisté o tom, že někoho našli. Hezký. To bude můj nový wallpaper, to, co tam teď probliklo. Ty vole, jaké piruetky. Jaký taktický rol, jak to by Angelo ve smrti umění? Do prdele, ta ženská hrála moc Call of Duty. Takový parakotou, sakra, tam nahodila. No. Tady jsme v buranském sídlišti, takže tady nebude jednoduché najít normálního člověka. Počkat, takže run left shift, only with chainsaw, start the chainsaw, kill the girl before she escapes, ale počkat, jako s tímhlekým nejde moc běhat, co si budem, jako s tímhlekým nejde moc běhat. Jo, počkat, já furt mačkám enter, počkat, já jsem to asi špatně pochopil, ještě jednou se podíváme. Já nevím, co tady frajeři, jestli on tam jako viděl nějaký plevel, takže start the chainsaw, pravé tlačítko a run left shift jenom, aha, já můžu utíkat jenom pokud to mám, jo, jenom takhle, pokud to mám zaplé, tak můžu sprintovat, už tomu rozumím, už jsem pochopil pravidla. Ale víte, jak je to v těch hororech, ona vždycky, ta osoba, ta objekt utíká, ten vrah pouze chodí a i tak je dožene. V texaském masakru motorovou pilou byl ten problém, že třeba narazila ta osoba na někoho na ulici, ale ty vole, to je Texas vesnice a neuvědomila si ta osoba, že to je asi člen rodiny, protože tady každý je člen rodiny, jo, tohle to je vesnice, tady je každý člen rodiny. Počkat, já jsem se trefil do stromu a ten strom krvácel, kurva, a pak, že stromy nemají srdce. A pak, že stromy necítí bolest, tady máme jasný důkaz, že ano, Greenpeace měl celou dobu pravdu, i strom dokáže krvácet, kurva. Tady máme jasný důkaz. No, takže, tady i kdyby někoho potkala, tak není vůbec zachráněna, ba naopak, má ještě větší problém. Bohužel, není zas tak atleticky zdatná, takže... Omdlela po dvou minutách běhání, to i já omdlím. The girl is gone, you failed. Vždyť byla hned vedle mě. Tak počkat, znovu, jako to není tak jednoduché úplně. Takže tady ještě jednou ukážu, co dokážu. Podívejte se, tady ještě pár otoček hezky s tou motorovou pilou. Úplně labutí jezero. A zkusíme to ještě jednou, no, ale jako z ní už tam tekla ta krev, já vůbec nevím. Dívejte se, jo, teď po druhé vždycky ji dostanu okamžitě. Musí udělat ještě jednu špatnou zatáčku a bude to. Ale je to veliká nevýhoda, teda já mám 20 kilovou pilu. Zase tady krvácí příroda.
Já vůbec nevím, jaký má, jak tohle to, já jí musím nějak říznout, já musím jít nějak naproti, no, já musím předpovídat cestu, kudy jde, jinak to nezvládneme. To je fakt, jak nahánět ty debílky v Dead by Daylight, taky mi vždycky utečou nakonec. No tak, co se děje? Tady nemusíme opravovat, tady nemusí opravovat ještě 1000 generátorů. Byla je rodina, počkat mě, no když už mluvíme o rodině, mě zrovna volá mamka, ty vole. Ano. No to, já jsem říkal, ten tvaroh chci koupit akorát a ten men, no. Já jdu tentokrát naproti a je to, já jsem nemusel ani nic dělat. Ale fakt, to bylo těžké, musel jsem předvídat její kroky. Počkat, co? Ha, vedle ty jeden pytláků, šupánský, run away from the butcher. Jo, musím, teď se mění opět se mění osoba. Teď jsem zase přeživší, to je fakt jak Dead by Daylight, ale měníte to, přeživší vrahoun. To já hraju jenom za vrahouna, dobře, jsem na hlavní ulici, musím najít nějaký továrnický komplex u silnice, údajně. Sorry, ale on mě vůbec nestíhá, jako, sami jste viděli jeho váhu, s tím, že jako se nedivím jeho objemu, s tými, kolik tam měli kila masa, ty vole, tak to já bych taky baškil. To já bych taky baškil hodně, ale... Do prdele, co to je? Dobře. Ty vole, ty stromy už se fakt na mě nasrali a fungujou tak jako pinball normálně. Tady, to jsou mantinely, ty stromy, a já jsem ta pinballová kulička a normálně si se mnou tady pinkají zprava doleva. Už to musí být někde tady. Někde tady už to musí být ten komplex, ale teda nevím, jestli továrna stará opuštěná, jestli je to dobré místo pro útěk. Já bych spíše řekl, že jsem se měl držet té ulice teda. Aha, já jsem tady, dobře, zase pinballová kulička. Joink, trošku mě odprejskla. Já jsem se měl držet té silnice, ale takhle s tím aspoň hezky vyjebeme, že ano, hezky s tím vyjebeme. Mě by zajímalo, jak to dopadne, na konci toho Halloweenu se objevil Jason Voorhees, mě by zajímalo, kdo se objeví na konci Leatherface této hry, ale ještě tenhle ten Leatherface byl ještě před Halloweenem, takže možná na konci Leatherfaceu bude Halloween Michael Myers. Což značilo, že příští hra bude Halloween a možná u Halloweenu to znamenalo, že příští hra bude s Jasonem Voorheesem. Nevím, kurva, nezajímá mě to, protože mám rozmazleného masového vraha za sebou. On je myslím inspirovaný Ed Geenem. Nejsem si úplně jistý, zda je inspirovaný Ed Geenem, ale třeba film Psycho, Texaský masakr motorovou pilou, všichni tyhleky vrahounové jsou inspirovaní... Já myslím, že to je Ed Gein. To byla ta hlavní inspirace pro tyhle ty vrahouny. No dobře. Kurňa. Tak to nevím, jak teda uprostřed silnice. Vyrostl tenhle ten strom, ale to není úplně silnice asfaltová, že? To je taková ta bahnitá, buranská. Já bydlím na vesnici, já vím, co říkám, já to poznám. Tyhle ty cesty. Kurva, za chvilku tady budu jak zátopek už mít za sebou půl maraton. Tohle to je nekonečná cesta. A nechci si dívat za sebe. Nechci se mont... A, tady něco máme. No jasně, to jsou jatka nějaká stará, no. Vždycky ty cihlové byty a tak. Teda cihlové velké komplexy, to vždycky jsou jatka. A já nevím, jestli nejsme zpátky jenom u něj doma, ty vole. To může být zase jeho smradlavý domov, ale on nebydlel na jatkách a už je za mnou, ty vole. No a tady je konec. Ježiši! You dieta! Já nechci držet žádnou dietu. Já už držím dietu, dámy a pánové. Má dieta se skládá z toho, že piju každý den 3 litry Mountain Dew. Spalujete tuky, nabíráte u toho svaly, doporučuju. Ale musíte prvně konzultovat se svým lékařem. Počká, tady je nějaký hlavní vchod, to by mohlo být ono. To by mohlo být vončo. Jdeme tady na Urbex asi. Dáme na Insta už nějaký fotky. Co to? Ono tam problikla teď.
Dobrý. Bude asi prop hunt, hide and seek, find a way out. Jo, way out, to už jsem dohrál s Vojtěchem dávno v kooperaci. Na konci tam byla pěkná zrada, podívejte se. No jo, stará jatka, to poznáte podle toho cihlového designu. Ale ne, to jsou nějaký... To je nějaká klasická asi, to je jak Vítkovice v Ostravě, tohleto industriální oblast, za chvilku se tady budou pořádat festivaly jako u nás v Colors of Ostrava. No jasně, find a way out, já najdu cestu zpátky, ta cesta, kterou jsem přišel. Tak, teď už mám definitivně zabít tuhletu dívčinu. Definitivně už, tak proč jsem s ní utíkal, ty vole, tolik práce mi to dalo. Ona je nerozhodná. To je klasická nerozhodná ženská, ona na to doplatí smrtí. Vykucháno. Počka, tam není ani kapka krve na tom. Ani kapka krve na tom není. Že ty jsi nechal jít, Leatherfacey. Že ty jsi nechal jít, protože se ti líbila. A seš panic, tak proto jsi nechal běžet. Mezi lety 1969 a 73 Sawyer, rodina Sawyerů zabila 33 lidí ve státě Texas. To je všechno. Nebude tam zase nějaké cameo, nějakého dalšího zabijáka? Okej, nějaká hudbička, pojďte. No přesto musím 100% mluvit, ještě mi to skopyrajtujou tohleto. Jo, tak to je konec. Level design od Štefána. Stefano! Abandoned Factory. Adam, on se vrací domů pěkně po šichtě. Jo. Takhle já se vracím domů po tvrdém dvouhodinovém streamu. Twitch.tv/flagon.cz, by the way. Tolik lidí na tom pracovalo, dámy a pánové. A podívejte se na ten romantický, melancholický... Konec. Charakter model je z Dead by Daylight. Oni to napsali špatně. To je Dead by Daylight, volové. Když už jste šlohli ten model, tak to napište aspoň správně, ze který hry to je. Jo. Je to tak, no. Ty modely, i ten Michael Myers byl z Dead by Daylight, ano. Ale je to v Unreal Engineu, takže ty postavy, které utíkají, tak vypadají jako... Z toho pátku 13. jo, to je prostě Unreal Engine, tam vypadají fakt úplně mastně, spoceně ty postavy. The End, příjemná jednohubka, dámy a pánové, příjemná jednohubka, která byla úplně vohovně, ale tak s tím jsme museli počítat, že ano, chce to opravdu nějakou plnohodnotnou zabijáckou hru už. Likenzi, komenzi, to je povinný a už vás nechám jít. Čau.